Takže po pár letech, co jsme se snažili jít tvrdě vlastně za tím postupem, teď máme nějakou obměnu kádru a nedáváme si úplně takhle jasný jeden cíl a snažíme se jít trošku postupně. Máme mladý hráče, který se zapracovávají do sestavy a zatím si myslím, že tahle cesta je dobrá, chceme na ní stavit. Čeká nás derby s Libercem, který bude určitě specifický, jelikož Liberec hrál dlouhá léta vyšší soutěž a taky mají teď podobnou generační obměnu. Takže to bude určitě zajímavý souboj. Bude to jiný v tom, že vlastně hraje se na zimáku, takže přijdeme o takovou trošku jakoby výhodu domácího prostředí. Bude to na jiném povrchu, na který jaký nejsme zvyklí. A jestli mě nemrzí koukat na Superligu z pozice diváka, tak si myslím, že ne, protože nebyli jsme zatím na ten postup připravení a myslím si, že náš čas ještě přijde. Tak co se týče mě osobně, tak žádný nějaký velký cíle jako nemám. Vidím to podobně jako celý náš tým, prostě stanovuju si dílčí cíle a pokud se něco v téhle sezóně nepovede, tak to samozřejmě bude i chyba na mojí straně a zatím spojuju svoji budoucnost s Českou Lípou. Tak já myslím, že Lukáš zatím předváděl docela slušný výkony. Je vidět, že ještě není tak jako vychytaný, protože bylo tam pár laciných gólů, na druhou stranu chytil i dost navíc. Myslím si, že trošku mu chybí nějaká zdravá konkurence a zároveň nějaká prostě dvojka, která by ho vybičovala k lepším výkonům. Jinak si myslím, že má určitě budoucnost a bude to dobrý brankář. Tak nějaký speciální rituály nemám. Hecuju se jako každý, asi nějak prostě pustím si oblíbenou hudbu. No a myslím si, že jinak nic extra. Soustředím se hlavně na zápas a nic, žádný extra rituál nemám. Tak vzhledem k tomu, že čerpám vlastně jenom z odchovanců a z České Lípy a z blízkého okolí, tak si myslím, že pokud by jsme tu Superligu nějak vybojovali, tak se nedá dlouhodobě hrát asi jenom s našima odchovancema. Určitě by tam musely být nějaký příchody a posílení kádru. Takže myslím si, že se to tak úplně nedá. No, musely by být určitě nějaký příchody hráčů. Tak dlouhodobě se nám nehraje dobře na pražské celky. Teď jsme jen tak porazili Black Angels. Série se startem minulý playoff to dala jasně najevo. A jinak si myslím, že v té první lize nemáme vyloženě nějakého soupeře, na kterého bychom neuměli. Uvidíme, co teď Liberec. No. Tak před našima fanouškama se mi samozřejmě hraje velmi dobře, protože po celý zápas nás podporujou a jsou slyšet. A co se týče té mise sever na zimáku, tak si myslím, že by bylo fajn, kdyby přišlo hodně lidí, protože přece jenom je to velká hala a když vás přijde stejně jako tady na tu naší malou, tak to zdaleka nebude tak poznat, takže určitě si najděte cestu a přijďte nás podpořit. Už tuhle sobotu končí všechna sranda. Mise Sever, den plný florbalu. 13:00 G2 Liga juniorů Mladá Boleslav Tatran Střešovice. 16:00 derby FBC Česká Lípa FBC Liberec. 19:00 Tip Sport Superliga Mladá Boleslav Panthers Otrokovice. Přijď v sobotu i ty na zimní stadion v České Lípě. Don't let me drown. Don't let me drown.